Když jsem byl mladší, tak mě zajímalo, kolik energie bych spotřeboval, kdybych byl robot. Takže nejprve teda zjistím, kolik energie spotřebávám, nebo kolik energie bych měl spotřebovat v ideálním případě, protože si myslím, že spotřebávám trochu jinak, než bych měl. Že to úplně optimální není, ty stravovací návyky. Takže jdeme nejdřív hledat spotřebu. Takže přibližně takové množství energie by do sebe měl dostat za 24 hodin. Tak a teďka tady toto číslo přepočteme na watt hodiny. Takže tady to já vidím ve watt hodinách. Takže 2,883 kWh za den. A teď si představím, že jako robot měl akumulátor třeba na 524 V. A takže si ty watt hodiny převedem na to, kolik by měl ampér hodin. Takže takovýto akumulátor by měl přibližně 120 ampér hodin. Tak vypadá tak to, toto je litium železofosfátová baterie. Takže kdyby lidi byli roboti, tak by na každý 24 hodin potřebovali takovouto baterku. Podíváme se ještě na nějaký specifikace, jestli třeba tam není kolik váží nebo tak. A je to tady 23 kg váží a je to litium železofosfátová technologie. Takže doufám, že se vám tento myšlenkový experiment líbil, protože jsem ho chtěl udělat opravdu hodně dlouho.